Jaha, tady jsou potvory. Jsem si jich nevšiml vůbec. Chtělo by to nějaký heal už aspoň. Když už tady bloudíme. A nebo taky ne? Nechte mě na pokoji, prosím. Tak. Hop. Uděláme hop. Tak ještě ne. Nemáme dostatek staminy. A já zase neumím skákat, výborně. Kudy teďka vůbec? Možná dolů? Projdeme tady někde? Vůbec? A tady to budeme jenom asi obcházet, podle mě. Asi budeme muset někde nahoru nebo tak. Dobrá otázka, dostaneme se zpátky nahoru? Ale jo. Doufám. Možná taky ne. Kde mám vůbec jít? Tady už ty slzy končí. Tak jinak. Projdeme to ještě jednou. Aby ten blbec se konečně vrátil z té normální pózy. Každopádně, jo, aha, tamhle. Už to vidím. Ale ne. Sakra, já dneska úplně failím. Co je se mnou dneska? Tyhle ty potvory necháme být. Tak, dobré. Ne. Ty neumíš skákat nebo co? Nenapadlo mi jít nahoru. No jo, ale teďka kudy, že? Tak, super. Ještě. Takový vyšlap. Tady nic. Slepá ulička. Tady? Výborně, výborně. Tak. A co tady? Samé zemětřesení to není dobré pro moje oči. Začíná mi z toho bolet hlava. Tak, tudy. Nemám náhodou po tomhle sjet? No to ta zvede úplně někde dopryč, takže asi ne. A tady, chápu. Tohle je heal. Tady je safe. Vede to někam dál vede, takže se asi budu muset zbavit prvně těchto těch... ...potvůrek.
A štěstí máme spár, takže to je v pohodě. A zdá se mi, že tyhle ty velké potvorky mají stejné HPčka jako ty malé. Což je úplný nesmysl sice, ale wow. Pánové, zase klid, jo? Wow, tady je ruka. Chytla mě do pasti. Špetku chaosu na vás. Tak, ještě tenhle ten. A máme to kompletní. No, musím si ho prostě ho držet od sebe dál. Aby se ke mně nějak extra dvakrát nepřibližovali. Jinak je konec. Dobře. Tady byl někde ten heal. Ne, to nebyl heal. Aha, výborně. Tak to se mi ani zabíjet nemusel, jak se tak dívám. Kde tady vůbec mám jít? Ne, my jsme přišli odtamtud. Já už se tady ztrácím, normálně se tady ztrácím, já fakt nevím, kde jít. To budeme obcházet to ještě 400 let, než najdeme cestu ven. Tady možná? No, jasně, mhm. Dobře, no. Zabije ho pád, tyjo, z pár metrů. Ale to je asi jedno. Aha, ne, tady je slepa. Mhm. Takže jsme se zabili úplně zbytečně. Tak jo. Já tohle mám asi posunout. Jo. Dobře. Mohlo mi to napadnout, když tam byly magie. A prostě tyhle ty věci, co sbíráme. Už potom stačí na to jenom vylézt, ne? A to přelezeme. Ano, super. Takhle jsem to zrovna nemyslel. Tak, je tu nějaké? Tam je safe. Dobře, safe. Ne, ještě že jsme si to uložili. No jako nebýt těchto těch souls, no už jsem si vzpomněl, jak se to jmenuje, tak nevím, no. Vidím heal. Asi to je heal. Ne, to je srdce. Tak, běž pryč. Zkusíme na ně, ježišmarja, ty vole jsou neviditelní. Takže zmrazení času na tebe.
Jasné. Jo, aha, ty potvory nevidí to, ona mě tady zabíjí. Problém, že fakt jenom vidím obrysy, nevidím nic jiného. Byla ještě jedna, ne? Malá věc. Jo, tady je. Aha. Vůbec nevidím, hej. Jenom když na ně použiju to kouzlo, tak teprv. Jo, jasně, já tu potvoru nemůžu zasáhnout, protože jsem od ní asi tak 5 cm nad zemí, výborně. Takže... Už jsi velmi blízko ke druhé části srdce. Toto jsou bažiny děsu. Skutečně prokleté. Tak vylez! Ukaž se ty, mrcho! Místo! Na konci války s anděly starodávní bohové prokleli také generály. Každé ze 4 armád. Zde jsou drženy jejich duše. V téhle bažině. Jedině když je osvobodíš, budeš moci pokračovat. Nebo tu bídně zhyneš. Blbka, co pak se nemůže zabavit sama? Řekl bych, že budu muset udělat, co říká. I tak to bude lepší, než tu zůstat trčet. Tak jako nic jiného nám nezbývá, že? Možná ty duše spočívají uvnitř sochy. První erbový štít. Vylez, prosím tě. Doufám, že do toho svinstva nezapadnu. No a doufám, že taky ne, ty jo. Kde my se to máme dostat vůbec? Máme jít dolů, nebo? Tak, chytil se. Jej, tyhle ty věci. Asi nějak jen tak nezabijem. Tak, máme tady lítající mozky. Jak tady říká náš nejmenovaný pán. Dobře, už je to mrkev? Ne, není. Ono to ještě není mrkev, ono si to lítá prostě tam někde. Tak jo, no. Tak, teď si musíme otevřít... Tohle to zkusíme. Tak. Půjdeme pěkně postupně. Vím, že by se tady to dalo udělat nějak. Jo, aha. Tak nevím. Ale nevíš. Tak nevím. Ticho. T
Tak, tady hodíme prvního generála. O co jsme přišli? Ne. Tady to nikdo nevede. Nevím, na co jsem tu šel, úplně zbytečně. Potřebuji se dostat tady, to je takové tohleto. Snad někdo najdeme tyho... ten erbu dvakrát, protože nevím, jako nevychází mi to nějak do počtu. Tak, další lítající mozeček. Kam teď? Asi následovat jedině světlo. Tak, výborně. Třetí erbový štít, výborně. Vede to ještě někam dál tady? Ty prosím tě, vylez. Ne. Výborně. Halo? Tepako. Dobře, tak se jinak jako jinde se teda nedá jít. Já jsem si původně myslel teda, že jo. Jsem zvědav, kde najdeme ten další. Štít. Tak. Tak poprosím, někde zde. Potřebuji něco, aby to fungovalo. Nebuď chytrý, prosím tě. Tak. No vždyť to tam někde vede. Jo nebo ne, tady... Sení světlo, tady to... No, dobře, tak to nikde nevede. Jsem myslel, že budeme následovat světlo, ale evidentně ne. Tak co je tady? Tady je takové divné něco. To taky nefunguje, výborně. Dobře. A výborně, heal. Aspoň něco. Dobře, schovej meč, vezmeme si spar. Meč je nám tady asi tak trochu useless. Teda kromě healování. Tady je jakýsi ostrůvek, tam je světlo. Ne. Teď nevím, jestli to máme proběhnout. Cože? WTF? Halo? Aha. Dobře, no. Tak znova. Dobře, takže nakonec jsem teda zjistil, že tam nakonec něco je. Jako myslím tamhle. Byl tam další ten štít, ten šlo, jen jsem musel trochu jít opodál. No a vzhledem k tomu, že vám to ubírá nějaké ty HPčka, tak jsem si právě říkal, že
to je asi blbost, aby tam něco bylo, ale právě asi o to šlo, že nám to muselo něco ubrat. Tak, jdeme si to savenout opět a znova. Jo a jasně, on je vysoko tak jako 10 cm nad zemí a tohle to sejme, ale kdyby sejmul prostě nějakého animáka, to ne. Tak, vyhýlujeme se. Když není sice dvakrát co, ale to je fuk. Poprosím spár. Spár. Děkuji. Dobrý. Bylo to hned za rohem. Tak jo, teď se vrátit zpátky a cestou prostě někde nezapadnout. Jako třeba tady. Nice. Počkej, cože? Tady. Teď tady. Hop. Prosím tě. Zasekneš se o každou kravinu. Tak, vložíme to semhle. A dostaneme srdce. Konečně to jde nějakým způsobem rychle.